Zdravím vás, přátelé. Já jsem Pepa. A já jsem Niky. Niky. Ahoj. Je z hotelu Paradise. To je ta reality show v televizi. To je taková ta malá hranatá krabička, co vám hraje doma. A já jsem Pepa. Niky, pozdravíme někoho? Tak, já zdravím Pepu, který je vedle mě. A já bych zdravil Niky, která je vedle mě. Ahoj, Pepo. Čus.